Krásné ráno, děvčátka, máme tady pondělí a mě napadla taková menší výzva pro nás, jenom co jsme tady my lídři. A máme pondělí, začátek týdne. Pojďme si společně dát takový závazek, že během toho týdne odešleme 4 prezentace. Že předáme vlastně 4 lidem tento týden informace a že si je dosledujeme. Jestli z toho bude nějaký členství nebo ne, samozřejmě to se uvidí, ale naše práce je právě předávat ty informace. Můžou to být samozřejmě lidé, kteří známe, nebo studené kontakty přes sociální sítě. A prezentace, tím myslím, každý si samozřejmě posílejte, co chcete, protože já mám třeba udělané stránky, kde ještě mám i pana doktora Ryšávku. Mám tam naši aktuální prezentaci a nějaké povídání, nějaké psaní. Takže já posílám tohle. Vy si můžete, pokud to někdo chce poslat a chcete to používat, tak já vám to ráda pošlu taky. Nebo samozřejmě globální verzi, pokud se vám líbí, nebo jakoukoliv prezentaci, kterou máme uloženou na YouTube Harmonolo záznamy, tam si můžete vybrat, která se vám líbí a můžete posílat. A nebo to jde nastavit tyhle prezentace uložené i přes tu svoji doménu. Ráda pomůžu, pokud by někdo nevěděl jak. Takže pojďme si dát závazek, že nebo že tento týden předáme 4 lidem novým informace o společnosti Harmonolo, ať už to bude zákazník nebo obchodní partner, a hlavně, že si ho dosledujeme. To dosledování je tam hodně důležité. Já teda začnu pracovat až odpoledne, až přijdu z práce, a moc se na to už dneska těším, protože dneškem jdeme zase na plné obrátky. A ještě jsem vám chtěla říct, že tady na tom WhatsAppu vlastně i během toho dne a celého týdne se můžeme společně podporovat. To, pokud se to někomu nepodaří, tak se vůbec nic neděje. Je to jenom taková výzva, takový impuls, abychom opravdu se snažili udělat to maximum možné. Pojďte do toho dát maximum možné, protože je to naše podnikání. A pokud máte svoje sny a plány a ty cíle nastaveny, tak pojďte si je představit, protože tohle je ten váš život, ten život, který chcete, a je to budoucí realita, ale my proto musíme udělat to maximum možné, takže pojďme prostě do toho nakopat se do té prdele a dát do toho to maximum. A právě tenhle chat chci využít i proto, abychom se třeba denně tady jenom pozdravili, abychom nás sdíleli, zda se nám něco podařilo. Maruška vždycky posílá krásně hlasové zprávy. I to, co se nám nepodařilo, jestli nás třeba někdo pošle dopryč, což se už neděje, nebo stalo se mi to možná za ty 4 roky, možná 2krát, nebo nám někdo dá nějakou námitku, ze které jsme třeba špatní, nebo máme třeba nějaký špatný pocit. Pojďte to nasdílet, protože tohle je týmová práce. Pojďme si tady třeba večer takhle poslat zprávy, co se nám podařilo, nepodařilo, nebo i během dne naše pocity. Já vás moc zdravím, těším se na tento týden a pojďme do toho. Mám vás moc ráda, holky.